Dobrý den, vážení přátelé, dnes je středa roku 2013 a to znamená, že začíná náš nový pořad Fantastic Bombastic Reality Show. Já vím, že tento pořad začíná až zítra, ale já vám hned teď můžu šoupnout malou ukázku toho, co by ještě mohlo přijít. Takže dobře se dívejte, náš pořad začíná za 3, 2, 1, teď. Dneska si budeme povídat o koňském masu. Přišel k nám první, dobrý den. Tak co byste řekl na koňské maso? Koňské maso je velice dobré, chutná mi, ale má jeden problém. A to ten, že je z koní. Je to velice prapodivuhodné, že je zrovna z koní maso, ale nejde vám líto těch konňů? Koně? Za prvé, sněst koně za 200 000. Škoda zvířatka. To maso takže není moc dobré. A na tom masu... Ale lid hladový, takže... No ale na tom masu nevydali za 200 000, takže koupíš si koně za 200 000. A co z toho mají? 20 korun. No nevím, jestli si na za 200 000. Tak takový obyčejný kůň, dejme tomu... 10, 20, 30, 40, 50, 60, dobře. Normální kůň stojí, dejme tomu 200 000, taky hovězí. Jako hovězí kůň, 200 000, tak proč ne? Může být. Nějaké další otázky? No, vypadá... No, To, že ne. Tak dobře. Dobrý, vítejte u druhé části. A jako první k nám zavítal druhý host. Vstupte. Ahoj. No tam podej. Jak se máte? Skvělé. A co byste řekl, máte tady s sebou svůj zub? Zub, jistě mám tady. Nechte ho otevřít? Otevřít, tak moment. Moment. Sám. A máme tady překvapení. Takže dneska se budeme bavit o zubech, je to tak? Ano, dnes se budeme bavit o zubech, já nevím, jestli to vidíte. Toto je zub. Zub? Jo, zub mého bratra, který neexistuje. Nikdy nevystupoval, že? Ahoj, brácho. Zdar? A dnes si tady budeme celou hodinu povídat o zubech. Ano, děti. Takže čím začneme? Co budeme na takového zubaře potřebovat? Pilníček. Vypadá to jako nůž. Otevřít pusu. Okay, tím ti tam vyvrtáme něco. Dále vývrtka. Otevřít pusu. Cvaknout. Znova. Cvaknout. Tak dobře. A ty to kleštice. A tady pusu. Jo, to mě bude bavit hned na lékaři, takže my se uvidíme za chvíli při operaci. Teďka jsme tady na sále a já vám ukážu, co všechno k takovéhle operaci budete potřebovat. Za prvé, tady jsem nůž, jak jsem řekl. Za druhé, uspávací prášky. Bych řekl. Za třetí, vývrtku. Určitě nesmí chybět. Moc vtipné. Za čtvrté, nůžky. Z toho bychom se určitě neobešli. Za páté, kleštice. To miluju. S tím se většinou udělá nejvíce práce. Za šesté, náhradní zuby pro pacienta. Vy je tam nevidíte, ale jsou to zuby. Na 100%. Defibrilátor, jak se tomu říká. Fuj, to smrdí. A takovéto roušky, kterým si potom pacienta obložíme. A rukavice, aby nikdo nepoznal, že jsme to dělali my, když máme nějaký ten rejstřík. Takže jdeme na to. První dáme pacientovi prášky. Upozornění, jsou velice škodné. Během pár sekund vás uspí. Tady jsem. Jsem ozářen. Takže vám dám prášky. Nebojte se, není to nic hnusného. Vidíte, že mu dám opravdu prášek. Díky. Kam se to strká? Do pusy, prosím. A sníst. A už spí. Takže
Nyní si můžeme oblézt rukavice. Ještě dožvíkává. OK. Snad ho nevyplivne. Nechtěl bych tady zase ty zvratky uklízet. A čím začneme? Tak. Ahoj, to jsem já, jo. První si ukážeme, kurma povedeme řez. Řez, takže řez. Teďka se to musí povést, ten řez. Řez. Moment. Odjeď s tou kamerou. Ty. Netoč jenom můj spodek, já vím, že jsem hezký, ale... Takže ten řez povedeme tudy, potom tudy, potom taky tady. No a můžeme klidně i zde, poté tady, on určitě spí, nic se mi nemůže stát. No a když jsme si takhle označili toto tělo bezvládné, je lehkej, takže si ho obložíme rouškama. Musí se, takže za chvíli použijeme defibrilátor. Jo, no, to bude znamenat něco mnohem horšího pro pacienta, že nepoužijeme nůžky, ale kleštice. Připomínám, můj nejoblíbenější nástroj je toto. Už se bojí, vidíte? No, to až potom. Nejdřív nůž, prohledáme si pacienta v uchu. Haló, je tam někdo? Ne, OK. Prořízneme ruku. Dusí se, dusí se, dusí. Rychle, rychle. Rychle. Musíme ho rozdýchat. Napojď to, rychle, rychle. Není čas. Zase to přece budeme oživovat. Rychle, volejte doktora. Takže já jsem zpět opět, já šílený vědec. Málem mi zemřel tu ten osel, kterého jsem oživoval tím strojkem, který jsem dal nevím kam. Ale ještě žije, má štěstí, no. No, vypadá to, že už se probral. Jdeme dokončit aplikaci prášku. Aha. Dáme mu tento prášek a... Tak jak se vám líbilo dnešní centrum volného času? Pardon, pane, ještě se to jmenujete? To jde na branku, ne? Jo, okej, lidi. Jak se vám to dneska líbilo? My přestaneme hrát divadlo, že? DJ Miniku. To jsi Minik, jo, DJ Minik, to se mi líbí. Ne, takže my vám děkujeme za shlédnutí tohoto videa, většina z vás to asi nedokouká, takže nás ani neuvidí. No snad. Připijem si. No tak dobře. Připijem si na věc zvanou jako 500 zhlédnutí, je to... No tak dobře, víc. Takže... 20. Co máte to aspoň s vodkou? Ne, víno. Velice. OK, tak a teďka bych pokecal o těch zhlédnutí, jako je to už asi tak 2 měsíce tam co natáčíme. Přibližně. Pozdější fázi jsme zabudovali do našeho natáčení. Co zabuduju? DJ Minika. DJ Minika. No. Takže nazdar. Těšíme se u dalšího videa, že? Ještě nekončíme. Ještě ne? A jak jste si dneska mohli všimnout, já nejsem gentleman, protože
že to byl jeho nápad. Ale příští díl zase budu kramkovat, aspoň na polo. Se máme teda na co těšit, víte? No a příští manuál, byl tohle manuál. Zdá se říct, že jo. No tak dobře, něco mezi. No, manuál. Jak Doktorina. Jak cestovat, No dneska to bylo víc, ne, nahranýho. Hej, to jsme naučili k tomu konickému masu jsme něco nahráli, no. Jo, a potom jsme přišli na tu šup. Takže budeme se hlasovat. By byly pravé. Počkej, budeme hlasovat, co byste chtěli natočit příště? Co bys navrhnul? Cestování Hvězdnou bránou. Já bych natočil Fantastic Bombastic Reality Show druhý díl. Počkej, jak to se hlasuje, když je mrtvej? Nevím. Co je zabil? Ještě nebyl ani první díl fantastický. Bombastic Reality Show. To byl první díl. Ne, to byl manuál. Díl. A zítra, nebo příště, bude Fantastic Bombastic Reality Show druhý díl. Druhý. Dobré, tak. No já si myslím, že už bychom to měli ukončit, protože tady se začíná spoutávat pěkná hádka. Okay. Tak jo. Takže my se s vámi loučíme. Učíme. Ahoj. Dalšího dílu Fantastic Bombastic Reality Show. Je to má.